zde domov můj a můžeme začít. To je hezké slovíčko. Děkujeme praotci Čechovi a kozišce Rozárce. Který předal záštitu, panu Rybákovi, který předal také záštitu. A to je rychlé, to je 3, 4 kolem. Nás je buď tatínek, maminka, babička, dědeček, tetička, strejda a tak podobně, takže víme, že když dítě ochoří, je to velký průšvih. Zdravím děti. Doufám, že je to potěší. Hlavně hodně zdraví teda, jo. Děkuji vám moc. Krásné odpoledne. Dětem z dětského oddělení bych vzkázal, aby se co nejdřív uzdravili, aby na tu nemocnici vzpomínali jenom v dobrým a potom personálu pochopitelně, aby měl dobrý pacienty a hlavně dobrý vybavení. Ahoj, ahoj. Malinko začne zlepšovat a Sámer přišel pozdě, jako vždycky pochopitelně. Sámer, je se, že určitě budeme v pořádání takovýchto akcí pokračovat, nebo té doby, kterou musí v nemocnici strávit, bude pro ně příjemný. Já si říkám, že když můžu, tak pomůžu, protože jednou na tom budu tak, že pomoc budu potřebovat já, tak si říkám, že to jsou takový ty malý body nahoře, že až opravdu nebudu vládnout sám sebou, že mi taky někdo pomůže. A tebe přitom hlívám, padám, letíme půlí. I see your sweet return. Přijde hodně, úplně co nejvíc pozitivní energie. 100%. Páně, zdravíme všechny a hlavně, co je důležité, tak hodně síly všem. A zase ozval ten, už nikdy netekejme, you gave without taking. Aby to samozřejmě přežili, aby ty penízky šly na dobrou věc, což jdou, aby měli třeba nějaké hračky, aby jim to zkomfortnilo ten pobyt v té nemocnici. Jsme jim to, ať jsou silní, ať mají prostě pořád jako dostatek síly, ať prostě bojujou, ať jsou pozitivní a ať si zkrátka drží. Mají energii. Čau, čau. Ahoj. Bych jim přál, aby v životě byli šťastní a aby hlavně měli to nejdůležitější, co v životě člověk může mít, a to je zdraví. Takže určitě si myslím, že tato akce je skvělá a plně ji podporuju a zdravím všechny děti. Chtěla bych všem vzkázat, buďte zdraví a mějte se rádi. Na světě zůstali. Který tu jako tým závodů. Francouz, dostáváte šek, blahopřejeme. Řekněte mi. Děkujeme. Ať se daří, ať děti mají to, co mají mít, ať ty nemocný mají, protože dřív nebo později tam skočíme stejně všichni. Ať jsme mladí nebo starí, tak tu pomoc jednou budeme potřebovat. A já si říkám, že kdo přijde, tak když pomůže tím, že si koupí vstupenku, tak pomáhá dobrý věci. Mějte se hezky.